takhle, si dáš jednu ruku, jsi jakoby v krytu. To znamená takhle, malíkový hrany dopředu, malíkový tohle jde dopředu, malíková hrana a snaž se být v krytu. Pojď. Pojď, ještě dva. Ještě jeden. Ještě, pojď, zaver, poslední. To je bonec. Ještě slova. Dobrý. Pojď. Boxuj. Cože? Co to říkal? Kdo se má tomu rozumí? Máte? Drevo kusur říkal? Ne, takže nějak. Co? Ty vole, cože? Obličky? Nie, hovorím, že je party v ACčku dnes. Cože? V ACčku?